kochánky, skvěle voní a úžasně křupou. Pojď se na to se mnou dneska podívat. Na trošce oleje si dáme osmahnout jednu velkou cibuli. Do mixovací nádoby dáváme 50 gramů mandlí. Já si je vždycky předem namočím. 100 gramů ovesných nebo špaldových vloček. K umixované směsi 130 gramů špaldové celozrnné mouky, lžíce lněného semínka, 2 lžičky kypřícího prášku bez fosfátu. Osolíme. Tak po 5 minutách, co smažíme cibulku, si tam přidáme lžičku kmínu. Já používám římský kmín, který mám jemně naumletý. Cibulku přidáváme do směsi, přilijeme 50 ml olivového oleje a postupně pomalu doplňujeme vodou, tak aby nám vzniklo vlhké těsto. A ještě si tam dej lžíci jablečného octa. Těsto máme hotové, nelepí se, krásně tvárné a šup s tím na plech. Připravené bochánky si potom namočíme do sezamového semínka, pořádně to tam zatlačíme a půjdeme péct. Trouba předehřátá na 200 a jdeme to tam šoupnout. Po 20 minutách se na to jdeme podívat. Já už jim přeji dobrou chuť. Pro více tipů sleduj Jíme jinak.